Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás jménem Městské knihovny a jménem iniciativy Pro Alt na další z přednášek naší volné tady pohledy z jiné strany. Vaším jménem přivítám našeho vzácného hosta, profesora Jana Kellera. A na začátek bych pronesl lehce aktivační řeč na téma vzmach občanských hnutí a iniciativ. Chtěl bych jenom připomenout, že tato vláda vytváří stále větší tlak na nás, občany, a jeho výsledkem je samozřejmě protitlak. Lehce propagačně bych připomněl, že příští pondělí v 17 hodin je na Klárově demonstrace za odstoupení vlády, že 27. března je na Paleckého náměstí velká demonstrace Národní rady zdravotně postižených, LOKu, lékařského klubu a lékařské komory a odborového svazu zdravotnictví a sociálních služeb. A srdečně vás nejméně na tyto dvě události zvu. Zítra 15. je na Václaváku demonstrace Holešovské výzvy, která je ovšem dělaná ve spolupráci s ostatními iniciativami a s odbory. Já myslím, že jste málo kdo přišel na to, abyste poslouchal další informace, takže připomínám jenom 19. a 21. Přeju vám hezký zážitek a předávám slovo Honzovi Kellerovi. Možná ještě pár technických poznámek po přednášce, která bude v trvání cca 50 minut. Budeme mít možnost položit otázky profesoru Kellerovi. Poprosil bych, aby ty otázky byly koncentrované, aby nesuplovaly přednášku, přestože víme, že každý z nás by chtěl říct pár slov. Protože nás bude tlačit čas, musíme vyklidit sál v 18.35, takže v tu dobu bude jakákoliv další diskuze bohužel pod tlakem času ukončena, možná trochu násilně a bohužel. Takže ještě jednou vás vítám, děkuji, že jste přišli, děkuji i profesoru Kellerovi a mějte se hezky. No, takže to povídání se jmenuje Rozebírání státu. Ten název není nějak původní, před rokem a půl vyšla ve Francii knížka Le démantèlement de l'État, což v podstatě znamená rozebírání státu. Ve Francii se stát rozebírá obtížněji než v České republice, takže já se zaměřím na naše poměry a začal bych to takovým krátkým zamyšlením nad tím, k čemu vlastně slouží dnes prosazované reformy. Protože málo kdo bude tak naivní, aby si myslel, že ty reformy snad slouží k tomu, aby lidé prožili klidné stáří, nebo že by sloužili k tomu, že by někdo měl starost o naše zdraví. Pochopitelně těžko budou sloužit zvyšování kvalitě vzdělání. Takže k čemu slouží ve skutečnosti? Já bych to nastínil v takových 5 nebo 6 bodech. V jaké jsme situaci? Za prvé, velké firmy, zpravidla nadnárodní firmy a nejbohatší příjmové kategorie přestávají naplňovat státní pokladnu. Stále do ní samozřejmě něco dávají, ale ten úbytek je obrovský. Když to porovnáme s počátkem nebo s první polovinou 90. let, tak tehdy firmy platily ze svého zisku 55%, samozřejmě to je dneska neuvěřitelné číslo, dneska platí 19%. To znamená, příspěvek firmy do státní pokladny klesl na třetinu. Nejvyšší příjmové kategorie v roce 93 platily ze svých příjmů 47%, dnes platí 15%, když se to přepočítává přes superhrubou mzdu, tak je to těch 23%. Takže zatímco firmy
ušetřili na daních pro stát 2/3 toho, co dávali předtím. Nejvyšší příjmové kategorie ušetřili zhruba polovinu. Protože ti, kteří vydělávají nejméně, pochopitelně velké daně platit nemohou, někteří neplatí prakticky žádné daně, tak velká část peněz, které jdou do státní pokladny, je odevzdávána středními vrstvami. A určitá část z těch peněz je rozkradena různými způsoby. Odhady korupce já jsem našel během posledních 2-3 let odhady korupce od ten nejnižší byl 40 miliard ročně, nejvyšší byl 200 miliard ročně. Já myslím, že takový odhad na úrovni Amnesty International, který je pod 100 miliard ročně, že není zcela nepravděpodobný. Co znamená korupce? V podstatě znamená, že oklikou přes stát, skrze podezřelé státní zakázky a podobně dalšími kanály, jsou peníze, z větší části peníze středních vrstev, přesměrovány k těm nejvlivnějším a k těm nejbohatším. Protože musíte mít nějaký kapitál, abyste mohli jít do velké korupce. S prázdnou kapsou se do velké korupce jít dost dobře nedá. Když máte hodně peněz, tak můžete financovat třeba i politické strany, které bojují proti korupci. Ale na to už musíte mít skutečně hodně peněz. Velké úspory, které plynou jistým skupinám, dobře mocensky disponovaným, ze snížení daní plus peníze, které plynou z korupce, jsou jedním z významných zdrojů, které budou využity v privatizaci veřejných systémů. Privatizované systémy, různé systémy, fondy penzijní, fondy zdravotní, fondy studijní pro vysokoškoláky, budou inkasovat pojistné zase především od středních vrstev. To znamená, velká část toho, čeho se nyní tyto skupiny zmocňují korupcí, jim bude napříště odevzdávána zcela legálně skrze fondy, kterých část jsem vyjmenoval. Domnívám se, že toto je hlavní cíl dnes uskutečňovaných reforem. V podstatě legalizovat transfer peněz od středních vrstev do rukou úzké majetkové elity. Nižší vrstvy zůstanou prakticky, nižší příjmové vrstvy samozřejmě, zůstanou v té hře bokem, v té hře na soukromé fondy, protože oni zůstanou prakticky nepojištěné. Pokud to bude takhle pokračovat dál, tak se poměrně brzy rozloží průběžný veřejný penzijní systém, na kterém jsou nižší vrstvy a budou na něm závislé. Ve zdravotnictví pro tyto vrstvy zbude jenom podstandardní péče a poslat potomky na vysoké školy pro ně bude z velké části příliš velké riziko, pokud to nebude přímo finančně nedostupné. Nebudou odvádět elitě peníze skrze pojistné systémy, tak jako střední vrstvy, ale myslí na ně daňová reforma. Podle těch, víte, že ta se bude uskutečňovat až od roku 2013, podle propočtu Martina Fassmana, když máte příjem 10 000 Kč měsíčně, tak na daních měsíčně podle nové daňové reformy zaplatíte o 600 Kč více, takže Fassman spočítal, že ti lidé s nízkými příjmy prakticky ročně odevzdají jednu celou výplatu navíc na daních. Ti, kteří mají průměrné příjmy, zaplatí jenom o něco víc, 700-800 Kč měsíčně, ti, kteří mají příjmy někde kolem těch 25 000 hrubého. A naopak, on propočítával i příjem tuším 130 nebo 140 000 měsíčně, tito lidé zaplatí méně podle nové daňové reformy asi o 500 korun, což jim vynahradí tu ztrátu, která vzniká každému se zvýšením DPH na potraviny a základní věci. Takže na daňové reformě neprodělají ani korun. Ti, kdo daně neplatí, důchodci, nezaměstnaní, ženy na mateřské dovolené, budou inkasováni právě zvýšením daně z přidané hodnoty. Už se zapomnělo, že před 20 lety daň z přidané hodnoty v první polovině 90. let
tvořila 5%, teď tvoří 14%, ta nižší sazba, mluví se o 15% nižší sazby a 21% vyšší sazby. To máte strojnásobení ze čtyřnásobení té původní DPH. Navrhované reformy, myslím si, se dají považovat za součást bourání státu. Protože v důsledku toho, jak byl nastaven daňový systém, se ročně, opět spočítal Martin Fassmann, během posledních 5 let, se někdy od roku 2007 nebo 2008, se každým rokem vybere o 200 miliard méně, než by bylo třeba na zajištění chodu státu, aspoň na té úrovni, jak funguje dosud. Zhruba plus minus těch 200 miliard se vybere každým rokem méně a řeší se to tím, že 3/4 této sumy jsou připsány na futro státního dluhu, loni to bylo tuším 143 miliard, 3/4 té sumy, o to se zvýší státní dluh a o zbytek, o tu čtvrtinu, to znamená zhruba o 50 miliard, se oseká veřejný sektor a příjmy zaměstnanců a tomu se právě říká reformy, z nějakého důvodu. Tomu se může říkat jakýmkoliv jiným slovem, včetně slov neslušných, ale říká se tomu reformy. Až bude veřejný sektor takto vyhladověn, tak bude zprivatizován hluboko pod cenou podle toho modelu, podle jakého byla v 90. letech privatizována řada podniků. Uvedu, protože minulé týdny žily protesty vysokoškoláků, uvedu příklad destrukce státu ve prospěch soukromé sféry právě na případu vysokoškolského zákona. Ty takzvané reformy ve školství nemají nic společného se zlepšováním kvality výuky, vůbec nemají nic společného s úrovní vědeckého výzkumu. V podstatě mají zakrýt fakt, že uvedu za chvilku hned několik příkladů a několik čísel, mají zakrýt fakt, že prázdná státní pokladna už není schopna zajistit ani přední prioritu vlády, to znamená zajistit růst vzdělanosti národa. Ta reforma byla koncipována někdy od roku, v té podobě, v které pořád ještě přežívá, někdy od roku 2000-2001, kdy se navrhovalo ještě odložené školné, které by se splácelo po dosažení průměrného příjmu. Tehdy se totiž ještě reformátoři domnívali, že stát na tom bude finančně tak dobře, že bude schopen financovat chod veřejných škol, dokud vysokoškoláci nedostanou na úroveň průměrného příjmu. Ten propad státních příjmů od té doby je však takový, že odložené školné už dávno není ve hře. Ve hře jsou pouze ty fráze, které je doprovázely, to znamená řeči o tom, že nijak školné neohrozí potomky chudších rodin. To mohlo platit v případě odloženého školného a existence různých grantových systémů na podporu chudších studentů. Dnes se už o ničem podobném neuvažuje. Topolánková vláda se snažila školné prosadit proto, aby mohla okamžitě s tím, jak naběhnou částky od studentů, tak aby mohla o stejnou sumu snížit platby státu vysokým školám. Topolánková vláda neprosadila školné, ale to snížení plateb vysokým školám, které mělo být kompenzováno školným, prosadila. Takže v uplynulých 3 letech stát ubral veřejným vysokým školám, mluvím pouze o veřejných vysokých školách, dohromady ročně 3 miliardy korun. Za Nečase a Kalouska se propad státních financí výrazně zvýšil a do roku 2014 na to chce v podstatě reforma školství reagovat tím, že ubere vysokým školám dalších 4 až 5 miliard. Před 5 lety vysoké školy dostávaly všechny veřejné vysoké školy 22 miliard. V roce 2014 mají dostávat 14 miliard, to znamená o zhruba třetinu méně. To v době, kdy se rozjíždí inflace.
také na pokrytí inflace budou mít sumu o třetinu nižší než ještě před několika lety. To znamená také vysoké školy, nejenom veřejný sektor a stát, ale také vysoké školy speciálně budou vyhladověny na kost a postaveny před jednoduchou volbu, buď zavřou své brány, nebo sami začnou vybírat od studentů školné, proto minister už na školné nenaléhá, protože ví, že toto bude ve hře, ale to školné už nebudou moci vybírat nějaké symbolické vyšší 10 000 korun za semestr, ale bude muset být výrazně vyšší, pokud bude mít ten propad kompenzovat. Těch 10 000 na hlavu a na semestr už stačit nebude. Nebude stačit tím spíše, že už od příštího roku se na vysoké školy budou hlásit početně stále slabší a slabší ročníky. Takže celá slavná reforma vysokých škol tak bude mít v zásadě trojí vyznění. Za prvé, školy budou nuceny zavést sami iniciativně školné, apelovat na to, aby bylo zavedeno a co nejrychleji ho zvyšovat. Za druhé, bude nutno z rostoucí benevolenci nabírat maximální počty studentů, protože ročníky potenciálních uchazečů se budou krátit. Příštím rokem budou maturovat ti, kteří se narodili v roce 94. V roce 94 poprvé začal úbytek počtu narozených. V roce 97-98 už se rodilo méně dětí, než kolik lidí umíralo. A ti, kteří se narodili v roce 97, budou maturovat v roce 2016. Bude obrovské. Loni šlo na všechny vysoké školy 110 000 studentů se dostalo, ale v těch letech, o kterých mluvím, za 3, za 5 let, se bude rodit 90 000 studentů. Pokud by šli všichni potom po maturitě studovat, úplně všichni, tak jich stejně bude 20 000 školám chybět. Kvalita výuky a hloubka vědeckého záběru bude to poslední, co by mohlo školy před krachem zachránit. Budou muset brát každého a zvyšovat poplatky za studium. Ty reformy ve školství jsou součástí širšího trendu. Francouzský sociolog Henri Vaquin v jedné své knize napsal, dnes už zdaleka nejde jen o to, aby pracovník prodal svoji pracovní sílu pro firmu co nejvýhodněji, navíc si má kupovat své zaměstnání. Ty tzv. Reformy vysokých škol sledují právě tento dvojí cíl. Mají za úkol snížit autonomii vysokých škol a navázat jejich chod na zájmy firem. Někde to jde s obtížemi, někde je to prakticky vyloučeno. Tam, kde je to vyloučeno, tak ty školy nečeká samozřejmě nic dobrého. Absolventi se mají prodávat tak, aby to bylo pro firmy co nejvýhodnější. Já nejsem proto, aby školy byly odtrženy od života, ale oni mají být přitaženy k životu dost nechutným způsobem, za chvíli se o tom zmíním. Školné má sloužit jako první záloha na zaměstnání. Potom si budou absolventi v rámci celoživotního vzdělávání zaměstnání stále znova a znova kupovat. Bourání státu probíhá tím způsobem, že vše, včetně státu samotného, má fungovat podle modelu firmy. A zároveň to má sloužit soukromým firmám. Škola má fungovat, jako by to byla obyčejná firma, to znamená, bude tam top manažer, bude tam správní rada a studenti budou opracováváni jako výstupy pro potřeby firmy. Už tady tato základní filozofie je naprosto chybná. Sociologie organizace a teorie manažerismu zná už od 70. let takzvanou kontingenční teorii nebo kontingenční přístup, který upozorňuje na to, že řízení firmy a struktura firmy a její fungování musí být ve vazbě na charakter činnosti, kterou se ta daná organizace zabývá. Ti reformátoři našeho vzdělávání, kteří chtějí, oni to nevymysleli samozřejmě, to probíhá ve všech evropských zemích, kteří chtějí tímto způsobem ze školy udělat firmu, očividně nestudovali nic z toho, co teorie organizace tvrdí už 40 let zhruba. Ví se, že když
chod organizace a řízení organizace není přizpůsobeno tomu cíli, který má organizace sledovat, takže hrozí konflikty, dysfunkce, ztráta účinnosti, že se to obrátí proti těm sledovaným prioritám. Reformátory to vůbec nezajímá. Právě tady toto čeká naše školy. Systém vysokých škol se má stát systémem dotací veřejných prostředků soukromým firmám. Daňový poplatník bude vlastně oklikou přes výdaje státu na školství sponzorovat firmám všechny jejich soukromé potřeby. To vědění, které bude firemně nevyužitelné, bude odbouráno. To nebude nikdo financovat. Školné poslouží k tomu, lidé často říkají, proč my máme platit na chod veřejně vysokých škol, když sami jsme na nich nestudovali, ani naše děti na nich nestudovali. Ano, to je složitá otázka, ale já si myslím, že to dopadne tak, že ti lidé nebudou platit na veřejné vysoké školy, ale zaplatí bankám a možná jim zaplatí více. Protože stát se bude zavazovat, že buď bude platit počas studia úroky, nebo bude platit za ty studenty, kteří nedosáhnou toho platu, aby mohli odevzdávat školné i z úroky. Existují propočty, já nevím, jestli jsou správné, ale viděl jsem propočty, podle kterých tady toto převedení do fondů soukromých a do bank může přijít daňového poplatníka ještě navíc, než kolik teď platí škola. Je zvláštní, že to prosazuje vláda národovců, která vlastně prosazuje, aby daňový poplatník místo toho, aby platil českým vysokým školám, tak bude platit pobočkám zahraničních bank. Jestli toto prosazují národovci, jak by s náma asi zatočili nenárodovci, to si vůbec nedovedu představit. V příštích letech dojde k redukci vysokých škol a studentů, to je jasná věc. Tomu dojde, to je vynuceno už demografickým vývojem a myslím si, že nikdo proti tomu nemůže s čistým svědomím protestovat. Problém je v tom, jak bude tato redukce probíhat. Já osobně se domnívám, že bude probíhat po česku. To znamená, nebudou dotčeny tou redukcí soukromé vysoké školy, protože tím by stát nic neušetřil. On zatím platí jenom soukromým vožkám, ale na studenta, dokonce soukromým vožkám platí více na studenta, než je průměr platby na studenta na veřejné vysoké školy, tam to jaksi nevadí. Ale je pravda, že soukromým vysokým školám na studenty stát zatím nepřispívá. Takže nemá ani důvod je jakkoliv omezovat, protože o tom neušetří. O tom, která škola bude zrušena, nebo která fakulta, nebo která část školy, domnívám se, nebude rozhodovat kvalita výuky. Po Dobešově verdiktu ohledně plzeňských práv si to nemůže myslet nikdo, aspoň trochu soudný, že ve hře snad bude kvalita nebo renomé vysoké školy. Bude rozhodovat síla příslušných lobby na ministerstvu a myslím si, že svoji úlohu sehrají tlaky soukromých vysokých škol, protože když těch studentů bude málo, populační ročníky budou slabé, tak pokud se soukromým vysokým školám v určitém odvětví anebo v určitém regionu nebude dostávat studentů, není nic jednoduššího, než zatlačit na příslušném místě a nechat rivala z oblasti veřejné vysoké školy zrušit. A tím způsobem bude ten proud studentů odkloněn na školy soukromé. Navíc si myslím, že přednostně budou rušeny slušné školy, protože od nich si nikdo nahoře nemůže slibovat, že by od nich dostal diplom. Jak v praxi dopadne napojení škol na reálný život společnosti? O tom se mluví velice často, že by to mělo proběhnout, ale jak to asi proběhne? Myslím si, že zase není obtížné to předvídat. To spojení bude navázáno hlavně skrze tzv. Správní rady škol. Ony už existují, ale po zavedení těch nových zákonů v nich mají mít významnou část křesel místní biznismeni a osoby z místní politiky. Biznismeni získají možnost
odklánět státní prostředky určené na vzdělání podle svého vlastního uvážení. Já netvrdím, že to budou dělat všichni, jenom mám takový dojem, že v současné době neexistují spolehlivé pojistky, které by zabránily těm, kteří to budou chtít udělat, aby to udělali. U politiků je to ještě pikantnější. U politiků, kteří mají zasednout v radách vysokých škol, ve správních radách škol. Je naprosto v pořádku, že na vysokých školách nesmějí působit politické strany. Proč by tam ale působili, jestliže exponenti politických stran zasednou přímo v nejvyšším orgánu školy a budou moci skrze správní radu přímo ovlivňovat řízení školy, zaměření školy, všechno, co ta vysoká škola dělá, až po výchovu studentů. Ministr školství hned první den týdne neklidu prohlásil, že netrvá na zavedení školného. Proč by na něm taky měl trvat, když to má pojištěno ze strany správních rad? Politici a biznismeni v ní školné prosadí. Ten navrhovaný zákon požaduje navíc, aby byly zřízeny tzv. Funkční místa, funkční docentská a profesorská místa. Jistý myšlenkový tank prohlásil. Vojenskou terminologií by docenti a profesoři měli být funkce, jež budou přidělovány těm, kteří jsou na odpovídajícím postavení, například vedou katedru či fakultu. Já to, co teď budu říkat, neříkám proto, že bych se bál, že mi vezmou titul, protože ti, co už ho mají, tak těm odebírat nemá být odebrán. Tady se řeší, jak to bude s těmi novými. Možná to vidím příliš černě, ale já se domnívám, že to bude fungovat asi následovně. Politik, který zjistí, že v příštích volbách už příliš neoslní, se nechá najmenovat do správní rady nějaké vysoké školy. V prvém kroku si v marketu typu plzeňských práv koupí třeba titul magistr. S využitím pak správní rady, ve které budou sedět podobně titulovaní lidé, se nechá najmenovat vedoucím fakulty nebo aspoň vedoucím katedry. Tím automaticky získá titul docent či profesor, vázaný na manažerskou funkci a honorovaný patřičným způsobem. Mladým asistentům bude starost o to, aby si sami opatřovali titul docent, aby se sami habilitovali, protože funkční místa budou jako v armádě obsazena starými politickými mazáky. Ti budou dělat přesně to, co se jim nařídí, protože kdyby se spěčovali, tak by přišli o funkci a už by nebyli docentem nebo profesorem a neměli by jeho plat. Právě oni, domnívám se, budou mezi prvními, kdo bude požadovat, aby bylo zavedeno školné, aby bylo prudce zvyšováno, protože oni na tom neprodělají. Tímto způsobem, obávám se, budou vysoké školy konečně propojeny s dnešní českou realitou. V podstatě studenti přestanou konečně být parazity a odevzdají tuto štafetu novopečeným docentům, profesorům a úctyhodným členům správních rad. To, co je vydáváno za reformy, je v podstatě kombinace receptů Mezinárodního měnového fondu, které byly používány od počátku 80. let, pro nejchudší zadlužené země, takzvané programy strukturní adaptace. A ty recepty strukturní adaptace jsou promíchány s typicky českou korupcí, která nás těm chudým a zadluženým zemím rychle přibližuje. Ten mechanismus je takový, že země jsou nejprve zadluženy a poté je jim doporučeno, aby osekali sociální stát a privatizovali veřejný sektor. Od mexické krize v roce 82 se to vyzkoušelo na desítkách rozvojových zemí. Ta léčba osekat veřejný sektor, všechno zprivatizovat, je předepsána naprosto bez ohledu na to, kvůli čemu se ta země zadlužila. Tvrdí se, že se zadlužily ty země kvůli rozmařivým sociálním systémům.
V žádné z rozvojových zemí, které byly zadluženy, neexistovaly ani zárodky sociálního systému. Nikdo si nedal tu práci, aby porovnal rozmařilost sociálních systémů s mírou zadluženosti země. Kdyby to porovnal, podíl HDP, který jde na sociální účely, s mírou zadlužení, tak by zjistil, že tam vůbec žádná korelace není. Prostě země, které dávají na sociálno nejméně, jsou zadluženy nejvíce. Itálie na evropský průměr je 27%. 27% HDP se v průměru v Evropě dá na sociální účely. Itálie dává 25%, Řecko 24%, Španělsko, Portugalsko 21-22%, Česká republika 18%. Ty země, které dávají nejvíc, 30 a více procent, před žádným krachem nestojí. Švédsko, Dánsko, tuším i Rakousko, určitě Finsko. Netvrdím, že zabezpečit se před krachem lze nejlépe tak, že dáte co nejvíce na sociálno, to určitě ne. Tvrdím jenom, že neexistuje žádná korelace mezi sociální velkorysostí státu a mírou zadlužení té země. Bylo by zajímavější porovnat něco úplně jiného, a sice úlevy pro firmy a nejvyšší příjmové kategorie a míru zadluženosti dané země. Já jsem přesvědčen, že tam by už pěkná korelace se dala vysledovat. Alain Bier, francouzský sociolog ze Štrasburku, to celé zjednodušil v takové jednoduché, skutečně zjednodušené tezi, ale myslím si, že má svoji logiku. On píše v jedné své knize. Bohatí přestávají platit na stát. Stát má poloprázdnou státní pokladnu a v této situaci bohatí státu řeknou, že si na příslušný úrok koupí jeho dluhopisy. Tu sumu, kterou neodevzdají státu na daních, vydají za dluhopisy, ze kterých jim potom kyne příslušný úrok. Přitom sami používají například infrastrukturu, která je z těch daní budována. To znamená, že tyto vrstvy nezaplatí daně, za které se třeba staví dálnice, ale koupí si od státu s příslušným úrokem dluhopisy, za ty peníze se postaví dálnice a oni místo toho, aby na tu dálnici sami dopláceli jako ti ostatní, tak ještě z toho, že po ní jezdí, berou úroky vázané na ty dluhopisy, které si koupili. Možná je to trošku zjednodušené, ale myslím si, že ve čem zmá Alain Bier pravdu. Jak vypadá politika v situaci, kdy přímo před našimi očima dochází k rozebírání státu? Co v této situaci činí levice? Prakticky nic. V zásadě máme dvě levice, sociálně demokratickou a komunistickou. Komunistická se ze známých důvodů dostala do izolace. A recepty sociální demokracie jsou postaveny na předpokladech, které neoliberálové zničili. Prvním předpokladem bylo, že v rámci sociálně tržní ekonomiky jsou síly politiky vyrovnány se silami ekonomiky a tak to bylo skutečně 30 poválečných let v zemích západní Evropy, dokonce i ve Spojených státech. A druhým předpokladem bylo, že finanční kapitál je sluhou, nikoli v pánem průmyslového kapitálu. Od 80. let ani jeden z těchto předpokladů už neplatí. Výsledkem je, že sociální demokracie je na tom vzhledem ke středním vrstvám, které na to všechno doplatí v prvé řadě, je na tom ještě hůře než komunisté. Komunisté nikdy neměli rádi střední vrstvy, protože existence středních vrstev popírá tezi o sociální polarizaci společnosti. Sociální demokraté mají střední vrstvy velice rádi, bohužel jim nedokáží pomoci. Dokud totiž radikálně nespochybní obě hlavní priority neoliberalismu, to znamená podřízení politiky silám ekonomiky a podřízení produktivní výroby finančním spekulacím,
tak budou jenom přihlížet rozebírání státu a doprovodného úplatku středních vrstev. Tady hraje pravice velice nebezpečnou hru, protože víme, že kdykoliv v minulosti střední vrstvy ztrácely půdu pod nohama, tak se ukázalo, že udržení vlastního postavení je pro ně důležitější než zachování demokracie. Dnešní situace je o to horší, že sociální stát a stát vůbec je demontován ve chvíli, kdy narůstá nebezpečí pauperizace širokých vrstev, včetně dolních okrajů vrstev středních. Je známo, že v 19. století, když nastupoval proces industrializace, tak to dalo vzniknout mase městské chudiny. Těm lidem, kteří museli opustit venkov, protože přišli o půdu a pro které nebylo uplatnění v továrnách. Když začínala industrializace, vedlo to k pauperizaci rozsáhlých vrstev obyvatelstva. To se ví už víc jak 100 let. Méně se mluví o tom, že proces deindustrializace v poslední čtvrtině 20. století, vznik postindustriální společnosti, opět vede k pauperizaci celých vrstev. Ti teoretici postindustriální společnosti si mysleli, že všechno bude jenom lepší a že postindustriální společnost vytvoří přijatelnější a vlídnější svět, než byl svět průmyslové společnosti, ve stejné míře, ve které pokroková průmyslová společnost vytvořila nakonec přijatelnější svět, než byla zaostalá agrární společnost. Bohužel takto mechanicky to nefunguje a s příchodem postprůmyslové společnosti nastupuje vlna chudnutí velkých segmentů populace. Reálný socialismus této vlně pauperizace unikl tím, že zůstal v průmyslovém stádiu. On stihnul ještě zaniknout v průmyslovém stádiu, nedostal se do stádia postprůmyslové společnosti, zatímco v západních zemích už od 60. let velice intenzivně probíhá proces deindustrializace a kapitalismus, tržní systém, je to hypotéza, ale myslím si, že není úplně nezajímavá. Kapitalismus té vlně pauperismu, pauperizace, zchudobnění, která provázela vznik postindustriální společnosti, čelil pomocí zadlužování. Od domácnosti až po celé státy. Sociální dopady deindustrializace se snažil utlumit půjčkami, protože globalizace znemožnila ekonomicky vyspělým státům od 80. let minulého století zdaňovat v dosavadní vyšší firmy a nejbohatší příjmové kategorie, jak jsem o tom mluvil úvodem. Proč došlo k pauperizaci při vzniku průmyslové společnosti i při vzniku postindustriální společnosti? V obou případech ta nová společnost dává některým šanci vyniknout více než dosud, ale v obou případech je pro možná většinu obyvatel větším rizikem než příslíbem. Odsuzuje jenom k podřadným pozicím. Určitá část, nemalá část, si dokonce pohorší oproti systému starému. Vytváření těch podřadných míst je součástí způsobu, kterým nový systém zvyšuje svoji produktivitu oproti systému starému. Je to zase známe v případě průmyslové revoluce. Tam na to doplatili nekvalifikovaní dělníci, ta místa zaujali ty, pro které už nezbyla práce v zemědělství z různých důvodů, včetně dovozu laciných plodin z kolonií, včetně zvyšování výnosu a dalších faktorů. Dneska jsme v postprůmyslové společnosti a ta místa lidí, kteří na to doplácejí, na to, že se z průmyslové přechází do postprůmyslové, to jsou místa dodavatelů, subdodavatelů, často je berou ti, pro které nezbylo místo v klasickém průmyslu. Zejména to jsou místa prekarizované, neplnohodnotné práce.
Jedna v důsledku automatizace, jedna v důsledku odchodu výroby do chudších zemí. Potíž dnešní doby oproti té průmyslové revoluci před někdy 150 nebo 200 lety, potíž dnešní doby spočívá v tom, že průmyslová společnost, když vyřešila své problémy, tak dokázala vytvořit masivní střední vrstvy se slušnou životní úrovní. Vystavila jim často poukaz na vyšší životní úroveň v podobě vysokoškolského diplomu. Ti, kdo dnes kontrolují výrobní kapacity, slibují vysokoškolákům, že si své příjmy udrží a že je zvýší, pokud bude vzdělání dáno plně do služeb profitu soukromých firem. Jenomže moc nad všemi už mají ti, kdo kontrolují velký finanční kapitál. A ti chtějí svoje zisky zvyšovat tím, že střední vrstvy svážou se svými pojišťovacími systémy. Takže střední vrstvy mají vlastně dvojí možnost. Buď si nezaslouží v oblasti produkce vyšší odměnu, třeba vystudují egyptologii nebo něco podobně neužitečného. Omlouvám se, já jsem nechtěl říkat sociologii, tam mě napadla egyptologie. Buď si nezaslouží vyšší odměnu v oblasti produkce a potom klesnou mezi nepojištěné, anebo dosáhnou na vyšší odměnu, budou dělat to, co prospívá firmám, a pak dostanou vyšší příjem, zajištěnější příjem a hlavně dostanou příležitost odevzdat ten svůj vyšší příjem soukromým fondům na své pojištění. V prvém případě budou ze střední vrstvy vyloučeni a klesnou níže, ve druhém případě budou svázáni z reprodukcí velkých peněz, velkého finančního kapitálu, kterému budou to, co si vydělají navíc oproti těm méně úspěšným, odevzdávat za pocit, že budou pojištěni například na stáří. Pravice dnes tvrdí, že střední vrstvy mají předplaceno a že v kapitalismu si kromě těch nejbohatších vlastně všichni žili nad poměry. Pokud má pravice pravdu, tak by to bylo otřesné, protože by to znamenalo, že kapitalismus není schopen kromě těch nejbohatších udržet slušnou životní úroveň jinak než za cenu řecké cesty. Ta pravice si kope skutečně hrob, protože ona tvrdí, že kapitalismus se buď musí astronomicky zadlužit, anebo lidé musí se svoji životní úrovni dolů, neříká se kam, jestli na úroveň našich 70. let, nebo kam, to zatím nikdo ještě přesně nespecifikoval. Každopádně vzniká velice vážné podezření ohledně produktivity kapitalismu, jestliže je schopen většinu společnosti držet na slušné životní úrovni jen za cenu rostoucího a nesplatitelného zadlužení. Takže já jsem si říkal, že budete chtít slyšet nějaké řešení. Není to žádná sláva. Myslím si, že je třeba vystoupit proti rozebírání státu. Dokonce si myslím, že rozebírat stát by mělo být trestné. Neoliberálové totiž ničí stát jak zevnitř, tím, že privatizují veřejný sektor, tak zvenčí tou ekonomickou globalizací. Pokud nebude zachován stát, tak skončíme v sítích klientelismu. Profesorka Dvořáková zrovna vykládá o klientelismu na právnické fakultě. Klientelismus vzniká v situaci, kdy státní moc prakticky neexistuje a jediným způsobem, jak být chráněn, je najít si pána, který mě ochrání protože si myslí, že mu za to dám nějaké protislužby, které jsou mu užitečné. Ti, kdo si při absenci státu nebo při maximálním potlačení státní moci nedokáží najít svého pána, nedokáží mu nabídnout žádné služby, za které on by byl ochoten je ochraňovat, ti prostě zůstanou bez ochrany. Tak funguje klientelismus. Takže cílem by mělo být udržet funkční stát a udržet veřejný sektor. To se samozřejmě nedá udělat jenom v rámci jedné republiky.
k tomu by musela směřovat celá Evropa a zároveň, aby se nezvyšovala centralizace tentokrát na úrovni celé Evropy, tak v druhou části toho cíle by mělo být zvětšování prostoru pro samosprávu. Jako protiváha té centralizaci, bez které stát fungovat dost dobře nemůže, ať už na národním, anebo na celoevropském principu. No a cestou k takovému cíli zase mě nenapadá nic chytřejšího, než posilovat samosprávné prvky a snažit se pozdravit politické strany, možná tím způsobem, že budou nějakým způsobem propojena s občanskými hnutími. Ještě před první světovou válkou ruský politolog Mojsej Ostrogorský navrhoval, bylo to zhruba před 100 lety, navrhoval místo politických stran zakládat ad hoc uskupení. On totiž říkal, jakmile vzniknou politické strany, tak oni potom ty vzájemné putky a šarvátky povýší na svůj hlavní program a přestávají řešit věcné problémy. Takže on navrhoval, aby vždycky, když se vytipují, které jsou hlavní problémy společnosti, tak aby se ustavily skupiny lidí, kteří budou hájit určitý názor na to, jak ty problémy řešit. A říkal, že to má výhodu v tom, že ten samý člověk, který jeden problém by chtěl řešit spíše podle receptury levicové a jiný problém spíše podle pravicové, tak by nedostal schizofrenii, ale prostě v každém tom případě by se postavil k té skupině, která bude mít ten názor, který mu konvenuje. To je staré víc než 100 let, neujalo se to, jistě člověk nemůže být naivní, aby si jistě by to měl další, nějaké problémy by z toho vyplynuly. Nicméně, myslím si, že v situaci, kdy politické strany buď nechtějí, některé nechtějí a některé nemohou dělat nic proti rozebírání státu, je třeba, aby jim občané připomínali, že stát by se rozebírat neměl. Ať už ilegálně, anebo legálně. A pokud na to nepřijdou ty politické strany sami, tak by jim to měla napovídat ta občanská hnutí. V každém případě to dneska vypadá tak, že politické strany, já se nedívám na všechny politické strany se stejným respektem, myslím si, že jsou strany reformovatelné a strany naprosto, které už jsou dávno v pekle. V každém případě, bez ohledu na to, pane, ten rozsudek, v každém případě platí, že dneska politické strany, ať už ty reformovatelné, anebo zatracené, mají úplně jiné problémy, než zabránit rozebírání státu. A obávám se, že pokud se do toho nevloží občané, tak budou politické strany dále při řešení svých často pseudoproblémů podřezávat pod sebou větev státu, na které v podstatě oni taky stojí. A taková kolektivní sebevražda, to by nebyl pěkný pohled. Takže děkuju za pozornost. Říkali jsme 50 minut. Bude diskuze.